Tak dobrý den dneska na Robert a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný, dneska mám pro vás 15 diagramů. Na každý diagram vám dám 10 vteřin, protože chci vyzkoušet, jak dokážeme hrát pod tlakem. Chci vám ukázat, jak je čas důležitý v šachových partiích a jak poměrně lehké šachové diagramy dokážeme vidět a nebo nevidět, když nemáme čas. Takže pojďme si potrénovat a pokaždé bude na tahu bílý. Já vám dám pokaždé 10 vteřin a tím, že tady povídám, už vám dávám šanci to vyřešit. Minule jsem za podobné video dostal 120 lajků. Pojďme se domluvit, že když se vám to video bude líbit, anebo když vyřešíte tyhle ty diagramy aspoň z poloviny dobře, tak mi dáte like a tím mě řeknete, že byste chtěli další pokračování. Uvidíme, jak to dopadne. Natahuje bílý a bílý vyhraje. A aby to bylo zajímavé, tak vám dávám těch slíbených 10 vteřin. Tak. Máme za sebou první diagram, nevadí, když ho budete mít špatně, protože na vás čeká dalších 14 pěkných diagramů a bílý tady vyhrává tahem dáma na G6. Je to 100% nejlepší, nejsilnější a vyhrávající tah. Dáma na G6, co má dělat ten černý, aby nedostal mat na G7? Myslím si, že tu dámu vezme, ale potom už se tomu matu nevyhne. Věž bere G7 a je úplně jedno, kam půjde ten černý král. Dejme tomu, že půjde na F8, protože vždycky dostane mat jezdcem na G6. Ještě jsem chtěl říct, ten, kdo chce mít víc času a chce ty diagramy vyřešit, tak si to video zastavte. Nebo když vám ten čas běží tady na videu, tak si ho zastavte a dejte si víc času. Je dobré si s tou taktikou pohrát a dobře si potrénovat. Ale kdo nechce víc času, tak to může být docela dobrá výzva, protože tady bílý vyhraje a dá mat čtvrtým tahem. Tak doufám, že jste připraveni a že to bude pro vás výzva dát mat čtvrtým tahem za 10 vteřin. Tak, když říkám mat, tak myslím mat a začínáme tahem dáma na G7. To bylo jasný a lehký, ale co teďka? A doufám, že jste teďka viděli, že dáma bere E7 je vynucený mat a jestli ano, tak blahopřeju a jste opravdu silnými hráči a jestli ne, nevadí, protože taktika je o tom, abychom ji viděli, malinko si ji zapamatovali a hlavně, až to bude důležité v našich partiích, tak už zahráli. Takže dáma bere E7, vynuceno, věž na G7, není tam jiný tah černého krále než na E8, a samozřejmě je tam zase mat jezdcem. Jezdec na F6 není jenom vilička na dámu, ale je to mat. A pojďme na třetí diagram. Doufám, že se vám tohleto video líbí a že tam nějaký like hodíte. Když nějaký odběr, tak ještě lépe. A pojďme se podívat. Bílý na tahu. Jsou to opravdu lehké diagramy a kdybyste neměli čas, samozřejmě je všechny vyřešíte, ale s tím časem byste mohli být nervózní, pod tlakem, možná trošku spanikaříte nebo nevěříte svým instinktům. Tak si to teďka pojďme vyzkoušet. Váš čas běží právě teď. Já jsem si jistý, že šach dáma na E5 byl jasný první tah. Co jinýho, že jo, samozřejmě. Teďka, co ten černý má hrát? Může jít na G8 nebo na F8, je to poměrně jedno. Neměl být na H6. Kdyby šel asi na H6, je tam dáma F4 nebo dáma F7 a ten mat tam určitě bude. To by bylo ale jednoduchý. Takže kdyby šel na G8, je tam věž E8 a dáma je pryč.
To je tak jednoduchý, takže co bude po král F8? Já vím, 10 vteřin, vidět tři varianty je pomalu těžší, než si dokážu já sám představit, ale aspoň jednu z těch tří variant, kdybyste viděli, tak máte splněno, protože tady je to dáma F6, no a mat je na F7, jak tomu zabránit? Tahem dáma E8 si moc nepomůžete, protože dáma je pryč. Vzít věžku, třeba takto, je dáma H8. Je úplně jedno, čím tu věžku vezmete, protože ta věžka zavře toho černého krále na F8 a mat tam prostě je. Tak dáme si další diagram a na tahu je bílý. Bílému stačí zahrát tři tahy na to, aby ten černý pochopil, že se má vzdát, a vám stačí jenom 10 vteřin na to, abyste vyřešili i tento diagram. Tak doufám, že ho vyřešíte a že se vám tohleto video líbí. Váš čas běží právě teď. Tak bílý vyhrává, když bere dámou na D7, pak je tam šach a šach. A není jednoduché, teda myslím si, že je hodně těžké zabránit bílému, aby hrál věž na H8. Teda jde tomu zabránit tahem dáma C1, ale to je samozřejmě vyhraná pozice. Dá se hrát i věž na D8. Tady pozor, je asi dobré to vzít touto věžkou, aby tahle ta věžka právě bránila ještě šachu na C1. Ale je to úplně jedno, protože tady na konci pravděpodobně čeká toho černého mat. Je docela zajímavé, že tomu černému brání dvě figurky, dáma a pěšec. A místo, aby spolupracovali, tak jako by chtěli dokázat tomu černému králi, že není nejsilnější figurkou a že možná nemá všem rozkazovat, protože když si znepřátelíte vlastní figurky, tak potom vás takto vaše figurky pěkně podrazí a nechají vás si ten mat vychutnat až do konce. Možná ano, možná ne, ale 100% je tady další diagram. Natahuje bílý. Tohle to je trošičku těžší diagram, tak vám dám 20 vteřin, ale doufám, že ten čas využijete a že opravdu i tady najdete vyhrávající řešení. Jak jsem říkal, natahuje bílý a bílý vyhraje. Tak jo, bílý vyhrává, když bere tohoto jezdce. A když nechce mít černý o figurku méně, tak toho jezdce dobere, ale na konci bude mít o dámu méně. Střelec bere G7, a to je všecko vynucené, protože tady hrozí mat. Takže ten černý dobere na G7. No a doufám, že jste viděli tah dáma na H5. Proč? Protože je tady mat, a když tam není mat, tak je tam právě ta dáma na C5. A pojďme se podívat, ten černý se bránil tahem H6 a po střelec na H7 vezme, nevezme. Na H7 je to úplně jedno, protože ten bílý vezme dámu na C5. A abychom nebyli moc unavení, tak zapneme si tohleto malé video ještě jednou. Nadechneme se a jdeme si dát další diagramy. Tak jsme zpět, jsme připravení a jdeme na další diagram. Na tahu je bílý, je to hodně jednoduchý diagram, neboli mat a třetím tahem. Takže váš čas běží právě teď a doufám, že tohleto všichni vyřešíte. Tak jo, já myslím, že tohle to bylo jednoduchý, dáma na A3, šach. A to je první tah. Kdyby ten černý šel na G8,
Je tam střelec H7 a vyhráváte dámu, takže to by nebyl mat, ale je to vyhraný, proto čekejme dáma na E7 a vyhrávající tah tady je střelec na C6. Je to pěkný, protože nejde vzít věžku, je tam vazba a když vezmete dámu, je tam mat. Co tady je pěkné, se podívat, že taktika vychází dost často proto, že máte lepší figurky. Lepší figurky vám dávají víc šancí, větší aktivitu a větší hrozby. To znamená, je důležité nestát v pozici se špatnýma figurkama, ale s dobrýma. A to je dobré si pamatovat, že když máme špatné figurky, pravděpodobně tam bude nějaká taktika. Když máme výrazně lepší figurky, tak taky bych hledal taktické možnosti, protože ty figurky je vidí jenom na vás, jestli vy je taky vidíte. Tak pojďme na další diagram, na tahu je bílý a věřte, nevěřte, doporučuji mi věřit, aspoň tentokrát, že bílý vyhraje a máte 10 vteřin. No říká se, že dáma a jezdec to je smrtící varianta a teďka to platí ještě s věžkou. Takže dáma na B3 je první tah, co hrát. Kdyby ten černý třeba šel na H7, vezmete dámu a ta dáma chrání šach na H2 s věžkou, takže to není hrozba. Proto ten černý tu dámu musí vzít. No ale teďka, jak jsem říkal, dáma a kůň je smrtící hrozba, ale věžka a kůň, to je taky velká hrozba. Co teďka hrát? Když půjde na H7, je tam mat na H8, když půjde na F7, je tam mat na F8 a je to další vyřešený pěkný diagram. Pojďme se podívat na další. Tento je dost těžký, takže kdo je dobrý hráč, ho vyřeší za 10 vteřin a kdo je hráč jako já, protože já se přiznám bez mučení, že jsem to nevyřešil, tak tomu dám 20 vteřin, ale ani o vteřinku více. Natahuje bílý a bílý vyhraje. Vůbec nevadí, jestli to nemáte, ale dáma H6 bychom měli všichni vidět. Jezdec na H5 je asi jediná varianta. Kdyby bránil černý jezdec na H6, tak to vyhrává ten bílý, když půjde asi věžku na C2, protože pak hrozíte dáma H7, věž H2 a mat na E7. Takže toto je asi takový jednodušší obrana. Tady byla jezdec na H5. Dáma ber H5 je ta, který je těžké vidět za 10 vteřin a proto gratuluju každému, kdo to viděl, protože věž G1 a jezdec na H6 je docela obtížné vidět, jak zastavíte tah věž G8, no a hlavně jezdec na F7 mat. Tohle to je vyhrané a tak to opravdu bílý vyhrál. Tak, to bylo těžké. Já sám jsem to nevyřešil, ale nevadí mi to, protože aspoň znám tento motiv a kdo ví, třeba někdy i já takto pěkně vyhraju. Pojďme se podívat na další diagram. Na tahu je bílý, je to mat nejpozději čtvrtým tahem a váš čas běží právě teď. Trošičku si vyzkoušíme, jak hrajeme pod časovým tlakem, jak jsme nervózní, anebo že to úplně v pohodě dáváme, protože když to nedáváme, tak nemůžeme chodit do časovek. To je taky informace, která nám pomůže být lepším hráčem. Tak jo. Tak doufám, že máte první tah, střelec bere D5, šach. A když to ten samozřejmě černý nevezme, tak to je hnedka hotovo, takže to musí vzít a teďka je to poměrně jednoduchý. Dáma bere F8,
šach nebo šachmat, není to šachmat, věž C8 a vynuceno je věž D8 mat. Uf, to bylo lehké. Já vím, já jsem říkal, že to budou lehké diagramy a jak jsem říkal, doufám, že se vám tohleto video líbí. Jestli ano a jestli jste aspoň jeden diagram vyřešili, dejte mi like, protože potom budu vědět, že to má cenu, že tyhle ty diagramy vás baví a že chcete další díl. Pojďme se na to podívat, natahuje bílý a bílý vyhraje za 2 tahy, teda dostane se do pozice, kde černý se vzdá. Takže 10 vteřin na 2 tahy je až. Takže máme všichni šach na F7 a když to vezme dámou, tak jste vyhráli. Samozřejmě musí uhnout a vyhrávající tah je tady hodně pěkný tah střelec na E8. Wow! A když to vezmete, dostanete mat. A když to nevezmete a třeba odskočíte střelcem, no tak to stejně vezmu. Vezmete a pak dostanete zase mat. No a když to tady vezmete a dáte si třeba okýnko, tak když nic, tak máte figurku víc a vyhráváte. Ale tento tah byl překrásný. Vlastně střelec zahraje 2 tahy v jednom diagramu a vyhraje. Pojďme dál, ať to všechno stihneme. Natahuje bílý a bílý vyhraje za 3 nebo 4 tahy. Váš čas běží právě teď a doufám, že tento diagram taky vyřešíte. Tak, šach na G7 dává smysl, bílý musí král H8 a je tady vyhrávající tah jezdec na F8. Tohleto zavání matem a špatně se s tím brání. Nějaký šach tady prostě si myslím, že to nestačí, takže co stačí? Jenom vzít tohoto jezdce, ale pak je to jednoduchý, taková harmonika, která černému pěkně zahraje a bílý překrásně vyhraje. Mat na G7 a je za náma další diagram. Tento bude pomalu těžší, tak možná 20 vteřin pro každého, kdo chce víc času a 10 vteřin pro toho, kdo si hodně věří. Natahuje bílý a bílý vyhraje. Váš čas běží právě teď. Takže vyhrávající tah je šach na H6. A to nejde vzít, takže musíte na H8 a teďka dáma bere E5. To je hodně pěkný tah. Ještě jednou, když nevezmete tu dámu, tak samozřejmě bílý vyhraje. Nemá cenu dál pokračovat, než si ukázat, co vlastně všechno bílý viděl a doufám, že i vy jste viděli dáma bere E5. Šach na F7. Ještě jednou, nevezmete jezdce. Partie nemá cenu dál, aby pokračovala a když ji vezmete, teda když vezmete toho jezdce, tak je tam mat na D8. No a když to takto zahrajete, tak bílý vyhraje. Doufám, že vás to video baví, protože mě ten čas tady utíká strašně rychle a to znamená, že mě to hodně baví. Jsem napnutý, jestli se vám to líbí, nelíbí a proto mi napište komentáře. Dejte lajky, dejte odběry, protože pak budu vědět, že to mělo smysl a že takové videa se vám líbí. Natahuje bílý a bílý dá mat 3. tahem, nejpozději, takže 10 vteřin stačí až a to máte na každý tah 3 vteřinky. Výborně všem, kdo zahrál věž na F4. Ta věžka nejde vzít, tak musí ten černý jít na H5. No a ještě jednou, dáme si tam jeden šach. Teďka ta věžka jde vzít, ale nebude to černému nic naplat, protože tady krásný mat G4. Wow! To jsou šachy, které se nám líbí, doufám, že vám taky a pojďme na další diagram.
Tohleto je mat čtvrtým tahem. No, 10 vteřin bude velká výzva. Na tahu je bílý a doufám, že i tohleto vyřešíte. Takže, věž na E8, ano, co dál? Jezdec na H6, určitě ano, když ten černý to nevezme, dostane matíka, tak toto vzít nemůže, co mu zbývá než dámou a potom je to jednoduchý. Věž bere F8, šach nebo šachmat, ne, je to až teďka šachmat, a jak jsem říkal a nelhal jsem, byl to mat čtvrtým tahem. Doufám, že to máte a že se podíváme na další diagram. Bílý vyhraje nejpozději za 4 tahy. Je to jednoduchý, stačí 10 vteřin a dokážete určitě najít i v takové velké rychlosti vyhrávající tah za bílého. No jo, když se to umí, tak je to jednoduchý. Dáma bere E8, šach na F7, co jiného. Když to nevezmete, tak samozřejmě ten bílý vyhraje. Šach na C8, jak jsem říkal, když to nevezmete, vlastně bylo to úplně jedno, protože po F8, pozor, není dobré vzít dámu, ale D7 stačí, je tam vazba a až potom vezmete dámu a na konci vám jedna dáma zůstane navíc. I to bylo pěkné, i to bylo krásné a i to bylo hodně chytré. Tak pojďme se podívat na další diagram, teda vlastně ne, jsme na konci. Nějak to dneska rychle uteklo, 15 diagramů je za námi, dávala se vám dost času na to, abyste si dobře potrénovali. Jestli chcete, tak si to video zapněte znova, a nebo mě napište do komentářů, jak se vám tohleto video líbilo. Doufám, že jsme si pěkně potrénovali, že nás šachy baví a že se potkáme zase někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Mějte se famozně a ať jste dobrými, lepšími hráči a ať vás šachy baví víc a víc. To je dneska všechno, někdy příště. Čau, čau, čau.